jak jít zpátky do sebe. Když si vezmete 5 lidí a u každého jednu vlastnost, za kterou obdivujete, tak to jsou vaše osobní hodnoty. Když chceme někdo perfekcionista, tak jako můžu garantovat, že zemře jako nešťastný perfekcionista, protože nic perfektního neexistuje. Něco jiného je excelence. Ty lidi vlastně se snaží být každý den lepší verzí sama sebe. Když si představím tu vaši kariéru, vrcholový management, opravdu Bill Gates, Charles a podobně. A teď přišel ten down. Když jste v jámě, tak nesmíte dál kopat a já jsem další 3 měsíce kopal tu jámu. No takže byla hodně hluboká a oni pak nevěděli v podstatě, když jsem se dostal do toho blázince, co se mnou. Pro vás už je to tak neudržitelný, že ty lidi si často sáhnou na život. Já si myslím, že to je špatně, ale rozumím, protože jsem v té situaci taky byl.